Přeji vám hezký den a já už jsem na tady to téma dělal jednu kávu s Vojtěchem na YouTube, když se podíváte, ale nemám problém vám na to odpovědět. Podívejte se, těžko bychom hledali větší kolaborantskou rodinu, co se týče šlechty, než byly Lichtenštejnové, a v podstatě nemají nárok. To, aby to padlo, a bez ohledu na to, co tomu říká soudní dvůr, tak by museli padnout Benešovy dekrety. A co se týče Benešových dekretů, tak s tím bude problém, protože jak Pietr Fialovič, tak admirální generál Pavel jsou lidé, kteří se kámoší se sudetoněmeckým landsmannschaftem a samozřejmě mu jdou na ruku. To jsme viděli okamžitě po volbách, jak u Pietra Fialoviče, tak i u admirálního generála, který vyrazil okamžitě vlíst do análního věnečku Poseltovi, což je velmi významná osoba nejenom sudetoněmeckého landsmannschaftu, ale také CSU, on je přímo ve výkonném výboru a zároveň je poslancem bavorského sněmu. Jak dobře vidíme, tak CSU teď z největší pravděpodobností rozvrátí vládu v Německu. Troufám si tvrdit, že je to na spadnutí a že budou v Německu v roce 2024 předčasné volby. Ty řádné jsou v roce 2025, stejně jako by měly být u nás. Já jsem absolutním odpůrcem, a to říkám jako člověk, který je ze sudetoněmecké rodiny, tak jsem odpůrcem rušení Benešových dekretů. To prostě má svůj význam, máme si tohleto zachovat a bohužel to nabourávání vidím od téhleté kolaborantské vlády prakticky každý den. Takže takhle má odpověď, jestli vám to stačí, a přeju vám hezký den.